Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 14. dílu ze hry Grounded. Tak jak určitě víte, nedávno proběh velký update, přibyly nějaký zvířata, zejména teda ptáček, jeden nám tady poletuje po zahradě, s kterým můžeme dostat peří. Bohužel update jaksi trošku asi hnul i s terénem, protože jak vidíte, tady pojedu se nějak zhroutilo, nebo jestli je to schválně a ten terén se prostě tvaruje časem, ta hlína. To by byl taky zajímavý docela tady ve hře prvek, no každopádně by tady všechno teď levituje. Šel jsem dovnitř, to tady je děura, no sakra, nevypadá tady vůbec pěkně, navíc tady zase nějak vyrašila podivně tráva, asi kdyby ani neměla. A tady jako jedna nepříjemná díra, který spát už jsem se odsaď nedostanul a konec se mi tak povedlo. No každopádně teda hodně mi to nabouralo plány, ale zase na druhou stranu mně se tady to místo úplně zase nezdálo, co jsem vybral na to stavění, takže jsem se rozhodl, že teda, když máme ten nový update, začnu novou hru. Najdu si nějaký lepší místo, už přeci jenom v tom multiplayeru tu hru znám mnohem líp, trošku tu mapu prolezlou mám, takže zkusil bych třeba někde tam u toho šutru, co to máme v multiplayeru, tu baseku postavenou, tak bych to zkusil někde tam tak nějak trošku jinak asi postavit bych to, ale někde tam. No, takže asi pomalu opustím tohle místo, který jsem tak pěkně rozvíjel, ale bohužel nějak se nám tady nedařilo tolik, koukám, jak bych si přál postavit a tak, navíc teď už to ani asi moc nepůjde. Takže já za chvilku se objevím teda na začátku hry a projdeme si zase teda nějak od začátku. Wow, Pete. Looks like you really stepped in it this time. Where in the world are you? Hello? Tak, možná vidíte, novou hru začínám s Pítem. Nikoli s Maxem. Teď si taky trošku můžeme zajít do postavičku, nějaký ty hlášky a tak. Takže jsme tady na začátku toho baseballového míčku, kde to známe. Já už teda vím. Dejte dívat, jaký nebyla, no, opravdu jsem svět přetváří autoři, nebo se takhle mám měnit tý hře opravdu. Tak, začneme sbírat nějaký základní suroviny, ať můžeme udělat sekírku a všechno, co už známe. Hle, houbičky si pozbírám rozhodně k jídlu. Tak. Mom and dad are not gonna be happy about this. Well, Pete, always wanted to go on an adventure. Takže tam máme tu jízkou stanici. Tak je právě potřeba sekírku vlastně ještě, tady si necháme tady hnedka něco zanalizovat. Víc blásků, tak se hodí tady na ty vlákna, tak a zdar kluci, už jsem se i zpátky, jsem tam někdo jiný, než jsem býval. Ale snad mi to úplně líp tentokrát už, když už tu hru opravdu docela znám. A zdar mouchy otravný, takže necháme něco analyzovat. Ty vlákna, to už víme, co s tím zhruba, co můžeme dělat. No, vím, že bych měl teda nějak postupovat těm lepším nástrojům co nejdřív. Tak uvidíme. Jednu palici o zubnu můžeme udělat, tak. Tak se paráda. Takže si něco vyrobíme. Takže rozhodně jednu sekeru, na to třeba vlákna jedny, tak jednu sekeru rovnou do ruky si vezmeme, kladivo, to budeme třeba nejdřív asi možná spíš tohle na mlácení. Jo, to budeme třeba nejdřív jehlu z bodláku, ok, na tohle můžeme nadělat teda, co máme asi nic. A možná to kladivo budeme třeba rozmlacovat ty ořechy taky, ale to až časem, až k tomu dojde, tady to je spíš se mi líbuje s tou sekerou teda. Ok, už si můžeme vyrobit tohle, to a tohle, ty bandage by se hodili co nejdřív vyrobit, paráda. Tak půjdeme, ale podél úkolu, jo, není tady náhodou nějaký něco, co se ještě dalo sebrat? Myslím, že ne. Nevím, jestli přibude později, teď to nic nevidím, nějaký čip, tak. Ok, tak se ještě porozlídneme, budeme sbírat teda dál suroviny. Základní. Tak, a měli jsme co nevidět narazit. Ten podivný přístroj. Zmenšovací. Půjdeme tudy, nebo jsem tudy přišel a už zase nepamatuju. Jo, tady je. Jo, tady je hnedka ta... Ten první roztoč.
Jeho luk bych si rád vyrobil, to je fakt. Kaž. Ps, pěkně nejdu ránu, tohle taky pozbírám, tak, jdeme dál. A tato zatím nechám bejt, nemám si tě kde upíc ani. Wow, co to je? Tak jdeme na to tady. Kož, co tu tady leží, to neznám. Takže jo, znám samozřejmě, tak vyběhneme nahoru, zmášeme tady jedno tlačítko blikající. Tak, co nám to dělá, lasery se nám rozjeli. A mimochodem vidím někde v ránu. Myslím, ten pták. Můžu brzo někde, au, mouchy začínají se otrvat. Že někde uvidíme, pírku nevím, no to se právě k němu se dá dostat jenom, myslím, že dvojkou sekerou ho rozmlacíte, dostáte z nějaký části. Takže zatím určitě na něj mít nebudeme, no nic, takže jsme zapli lasery, vidíme, že nám tady jeden nějak blbne a jeden nám někde blokuje tráva tamhle. No ok, takže nejdřív pokácíme, to je jednodušší. Tak na tom s jídlem s pitím, no pomalu potřeba něčeho se napít. Tak, dobrý, laser funguje. Nějakou kapičku, že bych se napil, když už koukám nahoru. Tam se nějak podozřela hýbe, ale to je pána Bérušku, čus. Čus, ty moje lásko červená, už se zase vidíme, no, už zatím tě zabijet rozhodně nebudu. Známe, jak to dopadá a žádnou vodu opravdu nevidím. Ani kapičku, nikde, škoda. Ani zatím se nám teda aspoň hubičku. Tak se plníme zásoby, tak a jedeme dál. A, takže já si možná, tamhle vidím zrovna nějakou mízu, tak si nějakou pozbírám, udělám si, zkusím si dělat bandage, jo, šám tam ani. Ne. No tak, tam byl jedna, ta druhá byla někde nahoře, jo tady. Aspoň jednu bandage, tak. Myslím, že bychom na ní měli mít rozhodně všechno, jo. Tak, máme ji tam dole, a mravenci čus, no co to neseš, ukašli mi to. Můžeme si robit nějakou pásku na oko, tam taky přidává samozřejmě nějakou výhodu, a co dělám? Jo, musím tam ten laser zjistit, proč je tak oslabený, no já to vím, ale chtěl jsem se teda fakt napít nejdřív. Což teda zdá se koukám, nepůjde tak lehce, jak jsem myslel. dobře, co jiný, možná nějaký juicy cestou najdeme pak. Tak ho vyžumkneme, chtěl to nějaký ten bodlák taky. A vidím, že tak tamhle nic, počkej, já mám tam tím směrem vlastně zase zpátky, ty vado nešika. Tak tam rychle doběhneme, víme, co nás tam čeká, už teda vám to nebudu prozrazovat dopředu, pokud nikdo nevíte, ale věřím, že všichni už víte, viděli jste hru. Čekají nás tam spousty těch červených nepříjemností. Zásek, paráda. Tak, to má ten káblik. A už jsou tady. A bude mi stačila sekera, no snad jo. Necháš to bejt. Tady to pozbíráme, na šípy se hodí ty chlupy. Paráda. Šup, ještě tady pár je. Tu je nějaký dům jeden. Ty jo, tady je. Jeden zásah nějaký na tři. Ty jo, vás tady asi někde kolem mě ještě. Tak se na tom zdravotně. Dobrý, dobrý. Ještě někdo tamhle, zatím dobrý. Co tam má zlet jako bylka, ne? Nej to doufám smradil hnedka od začátku tady. Mě bude obtěžovat, možná si udělám tu bandage další, jednu si vezmu hned. Než půjdu dál. No, přijde tady samozřejmě nějaký další živočicha do vody, nějakýho prvoka, nebo co to je. Takový jednovočko, já jsem chtěl možná tu jednu vyrobit. A hnedka jednu použít. Tak, nacíme ještě tady nějaký roztoče. No, nejte mu jednu ránu, to možná jsou elektrizovaný nějak, tak jsou slabší. A já nemám tu torčku, což bych možná potřeboval, to je fakt, můžu ji vyrobit. Jsme u toho, já si možná ještě ani, jo můžu, když bych měl suchou trávu, která se válí tamhle. A dobře, tak já si tady hnedka jednu
useknu, ale mravenec byl nějaký to. Hodně zničený, možná tam bojoval s tím smraďochem, pravda. No, šit se nazdar. Tak. Trošku vyrobit, prosím. Rovnou vzít do ruky. Tam se mrknou, teda sem dolů. Tady nějaký hnus, nech to bej, tak. Jdeme po káblíku. Wow, wow. Wow. Rychle, rychle. Ještě ta sekera má rychlý údery, tak, paráda. Teď se to bere do staminy, ale to nevadí. Tak, jsme tady. Wow, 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 wow. Tady ještě zkouším blok, no, nevím, se povedl. Pojď, skoč. No. Ty vole, to světlo lítá, ty vole. Všichni? Si ho zdá se, ty vole, tak, že mě osvětluje. Kde to jsem, zasekli o něco, aha. Já jsem v nějakým rohu, tak to jo. Ježiš, to ještě není furt všechno. Vedle. Ještě, že byste takový v pohodě, že vás nezajímám. Tak, díky. Máme splněný úkol. Prýma, zjistili jsme, co se děje s kabelem. Přístroj by měl fungovat, a ty točky asi ne. No, tady je kvarzit, na to třeba kladivo tam je vlastně vydat, abych to kladivo už pomalu potřeboval. Je zároveň na opravu věcí, ale musím se taky zároveň napít. No dobře, uděláme rychle kladivo nejdřív, jestli na to máme. Máme a kladivo. Vyrobit. Tak, aby jsme mohli ještě tak opravit ty nástroje, jak si... No, počkej, spíš tudy, ať můžeme líst. Seberem tam tu vědu. A pak musím vyřešit žízeň, teda koukám už opravdu, ale... A kolik těch kousků, 6 teda, asi jo, zdá se, že tam vidím ještě jeden celá levnitř. A co tam vidím, tu vodu, že mi to ukazuje nějakou nejbližší, v případě už nouze, to by byla nějaká novinka. Někde na povrchu, ok, zjistíme, až se tady... No dobrý, zatím to necháme bejt. Wow! Jo, jsou červíci, tu, a to nemělo takovýhle efekt. Jsem se docela lek. A je ta věda tady bývala, nebo čip tady býval, ale i věda, ne? A dobře, no, tak nějaký čip se válí, pel se beru. Kvarzit, no možná ještě ten shooter si rozmlátím. Jo, to vlastně i v úkolu, že mám najít vodu nějakou, pravda, no. Možná proto mi to ukazuje. Ještě nějaký kvarzit, všechno asi teda dobře, tak vrčíme, jaký máme narubanej. Já si vezmu ruky už tu sekírku, tak točku už můžeme vypnout a četříme. Svenku, už je nějaká tmavinku, nemusím to zdát, ne, dobrý. Ježíš, ještě tenhle chlupáč, jo, tak pojď. Tak, tak, to bylo rychlý. Dobře, tam vidím asi smraďocha někde, to nějaký kouř. To ta voda vlastně jsme říkali, ježiš, taková dálka, jo. Dobře, jdeme tam. Když už mi to teda ukazuje, doufám tam nějaký nebezpečí cestou. No, sakra, nasek. Pravda mi to ukazuje kapku, tam je nějakou, aha. Jo, tady jsme začínali, já jsem dělal nějaký kolečko, koukám, prýma. Tady to je. Tenhle asi. Jo. A stojí. Nábrž, našli jsme vodu, jsme napitý, možná to klidně ještě sneslo jednu. Možná i nějakou houbičku zobnem, než půjdeme dál. Takže... A kluky nechám bej zatím, co máme za úkol vlastně. Jo, prosko má ten přístroj vlastně, dobře. A to nějaká... Jo, teď jsem začínal v té noře, OK. Ten přístroj, asi tam ten vykřičník, ne, mi to ukazuje, pravděpodobně bych řekl. Dobře, běžíme k němu, mrkneme na něj, potřebuji teď momentálně asi nějaký to brnění vyrábět, asi moc ještě úplně nemůžu, bych řekl skoro. Zkoumáme přístroj a přemýšlím teda, jak je to daleko. A tady někde ten výběžek, kde bych se rád usadil, pravda. Já už můžu vyrábět ty označníky, pravda, ale dá se tím nepotřebuju taky. Co to je tady nějaký maso schnilý se válí, koukám. Jo. Zatím není schnilý, ale asi by bylo, až bych ho donesl domů. Ok, takže mrkem na to teda. Dáme aktivovat. Co se tu děje? Budu větší, až budu největší.
A vidíme ptáčka mimochodem, ahoj ráno, nebo co se zač. Tak to je on, ano, zatím asi není zabíjecí, nedá se nějak zabít, nebo něco, nebo nevím, jestli zabije on vás. Občas akorát někde, někam přeletí, upustí tam pírko občas, takže musíte sledovat po té zahradě, když chcete, potřebujete pírka. A kde se dělal na nějakým tom laseru? A tamhle je, nazdar, ty obří, no docela oproti mě. Tak, co se dělo, nějaká exploze u dubu, ok, máme prozkoumat. Já bych, kolik máme hodin? Půl druhý, já bych šel na to místo, kde se usídlíme, tam se udělal nějaký ten ohniště, takový ten domeček základní. Mám kde ukládat hru a respawn point vlastně nemám, ty vlastně umřít se s toho, žádnej pavouk. A no a pak pojďme k tomu dubu se podívat a to možná bude asi až zítra, pak už bude tma, bych řekl skoro totiž. Když tam dojdu, budu sbírat nějaký suroviny, než jsem měl někde ještě mízu. Jo, tamhle. Nějakou tu bandage bych rozhodně spíchnul. Možná i klidně použil, protože když na to koukám, nejsem úplně nejzdravější kluk. Jau, a ty vy do mě nedecejte, nebo budete mrtví za chvíli všichni. Ok, tak bandage ještě jednou určitě použijem, tak. Jsme naplno. A jdeme, jdeme, počkej, potřebujte, já vlastně nevím kam jdu. A já jdu přesně neustále, takže tam někam bych chtěl jít, dobře. Frčím, a nějaký to pitíčko bych chtělo, cestou nic, nebylo by. Chtěl možná nějaký ten štylístek cestou, ale myslím, že potřebuji na ten domeček. Třeba bych i výzkumnou stanici naštěl vlastně nechat analyzovat zase nějakých spousta věcí. Protože teď si myslím, že to možná dokonce ani vyrábět, jo, můžeme asi už. Dobře, tak vrčíme. A já běžím kolem výzkumní stanice, dobře. A vás tady je, co děláte, honíte tam vlastně nějaký nosála, OK. Tak já nakouknu. Máme, už nabito máme, můžeme analyzovat třeba stodly. Pidlo na armor, jasně, už víme co to. Kvarzy, tam s tím se opravou nástroje, mimochodem jak je na tom sekýrka. Jo, můžeme dělat tenhle sběrač, tak je docela dobrá věc, jak jsem zjistil multiplayeru. Třeba tohle. A workbench, ok, jde. Prýma, tak běžíme. No, nepředli jsme tady něco teda, když už se rozjíždí příběh, ne, zase nic, tady není, jo, běžíme. Zase se musím spále naštelovat. Přesně na druhou stranu, ano. Pokusím se nezasekávat o každou trávičku tady. Aha, co to je tady? To jsou ty bombony. Jo, tak tam ještě nemůžeme, to třeba lepší kladivo, aby jsme rozmlátili. A z nich se pak dělá ještě lepší kladivo. A to tady vím, že území pavouku docela zrovna. Což není úplně ideální jako na začátek. A to musíš takhle podat ty zelené travičky. Tam se musí vlastně projít těma dřevěnými kůlama, ty vado, sakra. Tam jsou nepříjemně pavučiny všude. Tak, něco nasbíráme. Si můžeme udělat lampičku svítit si. A čekal jsem tady kapičku, když už jsem byl, jo, tam je nějaká. A mraž, prakticky naplno ze vším, tak. A do tomu dubu to bych úplně neměl, no, když možná měl, no, trošku nějak kolem něj projít. Vlastně, jak se dostal k tomu jezírku, to je pravda. Doplníme houbičky. Tak, dobrý, už vidím ten pohyb tam, nepříjemný. Zkusím to vzít někudy tudy. Tady je mimochodem vlastně ta laboratoř, pak stejně. Sem teda vyrazím rozhodně až zítra do té laboratory. Mám si zabít nějakou mšici. Bych měl si co upíct. To pytle, už to slyším. Ty vole pavouk, za mnou se nechce ani otáčet, snad radši pryč. No dobrý, jsem se zase. Ty vole. Dobrý, on to snad zdál, tam vidím vědu, ale to nepolezu. Je, to jsem nechtěl úplně tudy, ty vole. Co je tam dole? Pavouk, ty vole, mě zahnali docela slepý uličky tady. Sakra. Vevnitř, zdá se, vidím pavouka taky. No dobrý. Třeba se nějak tam netudy dostat tam. Ty vole, co husinu, jak se dalo zase tady. Tak už jsem, ty vole, se viděl tuhej. Ty vole, to, ježiš, ten zvuk je nepříjemný, teda těch červíků, co přidali. Tu vole, tady je berušek, servus, holky. Vlastně, si z vás můžu udělat autobus, jo. No dobrý, jak jsme zhruba tam, kde jsem chtěl bejt. Asi spíš teda tam tím směrem.
Čiže asi jsem to dobře pochopil, tak ten kámen se snad nějak hýbat nebude nikam, aby mi zase zmizel. Co to je dáme žlutý? Já jsem se chtěl na ty prvoky, možná byste taky viděli. Bych tam možná mohl doplavat, udělám si něco. Myslím, že tady nejdu. Nebo co to je za zvířenu? Zkusím tam teda nějak doplout, nějaký potkat. Doufám, že tady nezahynu nějak ničím nepěkným. Nevím, jestli jsou teda konkrétně třeba v tomhle jezírku nebo nějaký jiný vodě, ale měl by tady být. Já tě nevidím. Potřebujeme nádech rozhodně. Dělej ty vole. Ty vole, jsem nějak hluboko. Jsem nějak nevychytal. Ah, dobrý, fuj tady. Musel bych ty vole tam doplaval včas. Já tam je ta krabka džusíku, jasně tam někde. To měl na mysli. Vážně tady není, jo, to mě zklamalo, kde se ho chci vidět. Ty koky. To nejsem rád, no už asi nějak vylezem ven, teda zkusíme najít jindy. Ještě jeden ponor, nic nevidím, opravdu. Tak dobře, jdeme nahoru. Tady potom by se dalo možná, ne, nějak šikovnej, když budu trošku dobrý, což já nejsem, tak nějaký jiný šutřík. Zpátky je spousta bordelů, asi možná níž spíš. Kýpa nic nevidím. Ne, já jsem chtěl vidět vlastní oči. Tak ale už bych potřeboval někde vylíst opravdu teď. Skáču tady nějak šiko. Ne, zdá se úplně. No i když. Ne, zásek. Ne, dobře, tak tu je. Dávám. Ty vás doplavaš úplně kam jinam, kam jsem nechtěl, a tady by to možná šlo, to je jako pěkný přístup do vody, tady by to možná, a růžičky, ok, tady se bývají pavouci, dost kolem té ohrádky, má to svoje nevýhody, ale sem nějak nedocházejí, mám ten dojem. No, tady je takový pěkný plácek někde na tom šutříku rozhodně, no. Začnu teda, rozhodně si postavíme jako první tohle. To může někde uložit, asi to začnu nějak flákat jen tak na halabala zatím. Tak, můžeme postavit, hned si tady dáme respawn point, kdyby se hnedka nám nějaký pavouk rozeběh. Já spát nechci vlastně ještě nějakou tu... Postavím tohle. Postavím, ať to nějak vidím na mapě, že tam nejde. Tady nikde. Nemůžu na tom šutrý postavit, opravdu ne. Proč ne, proč by to nešlo? A na hlíně to jde, jo. Tak to je blbý. Že to dáme třeba sem. Aspoň ten směr. Střebu, tak jo, doplníme na bomby, tak, když to tady máme. A tam někde bodlák vlastně, že jo, tam bych mohl dostat ty na tu pálku, no pěkný místečko, ještě postavíme. Postavíš basket, nepostavíme, protože máme ještě lístek. No co třeba na workbench, jak vlastně nějaký rád postavil. Plenky a sap, jo. Ale bych tady někde mohl ještě rychle splašit. Plenky nevím, že ty lístek vidím tamhle. Plenky budu se tamhle za rok zaběhnout. A ten sap, no ten se najdeme na každém kousku dřeva tady poblíž, tu mízu. No žaludy, s tou udělám si hned nějaký armor, až budeme mít workbench. Sakra, workbench. Lákám určitě nějaký, třeba taky zase spíchnout, pavouci, nevidím zatím žádnýho nikde. Fuj, tady bude, jenom mi to stačilo dneska, ten je pěkný zážitek. Máme se tady nějaký nektar, nebo co to je, ne. Něco zemšice, a co hledám vůbec, jo, plenky potřebu. Jsou tady. Jo, a ohniště vlastně, bych si měl kde připravovat jídlo. Kolik bylo potřeba, tři, jo. Dobře, pozbíráme, co tady je. Jenom tři, opravdu. Tak, běžíme zpátky. Nevidím označník. Postavil jsem ho, postavil, ale už. Takže ho nevidím na mapě. Já nekonfiguroval, nebo něco. A to měl být vidět stejně. Dobře, možná vlastně ne, teda dobře, takže domeček.
Tak tě pořád vidět, tak třeba touhle, jasně. Tak. Tady postavíme teda workbench. Nemám na něj tohle, jo. Dobře, postavíme nejdřív teda storage basket, tam kam vyházet, na to nemám tohle. Dobře, ty plenky zahoď teda. A tohle máme tady. Máme se další kapička dobrá. Tady vlastně u těch růží je nektar, nějaký docela dobrý na pití a na jedení, takže to je všechno. Tady, no, myslím, že tady budeme mít všechno poblíž, paráda, žák trpět nebudem. Tak, beruško, my tam likvidujeme šici, dobře, tohle už můžeme postavit. Košíček a budeme házet bordel zatím. Hnedka tady vedle ho plácneme asi, jasně. Tak a ještě jsem chtěl teda, tady to hlavně, abych měl suchou trávu, nemám, dobře, to mělo mi tam za plotem zase, sakra, běhám se na tam, hlavně můžu ti ukrást, bych si to upek potom hnedka, dík, kámo. A sakra, už se dělá, to má rychle, potřebu, ať na to vidíte ještě, teď mám vlastně trošku stejně. Jo, potřeba bych tu mízu rovnou, už jsem tady někde ještě. Ty vole, taky se jde pavouk, ten zvuk, on je ten červ. To nepříjemně změnili. Já tady je jí docela dost. Mám kladivo, vlastně mám. Dobře. Nějakou tu bandit spíchnem. Ještě asi. Tak my si to potřebujeme snad i na tu lampu, ne? Co si můžeme doma postavit? Pytle, no tak to se ber všechno. A zhruba. Tak potřebuju ještě suchou trávu, pravda. A ta je. Někde tam je dole. Sakra, ty do pytle. Dobře, najdám si z tebe něco. Že tak jako zadržuješ. Je to suchá, jo, až tam je dole. Kolik to bylo? 3, 4? Kousky, teď se nejsem úplně jistý. Ježiš. A či ještě jeden stůl vezmem. Tak, jinak ve hře taky přibyly nějaký nový věci. Wow, u Burgla, u toho robota, že můžete dostat nějaký... nějaký vlastně jakoby vlastnosti nebo vylepšení, asi 13 je tam, musíte jít nějaký čip, jsem to dobře pochopil na to. Možná jsem to pochopil dobře, uvidíme časem. Tak, ježiš, co to je? Ježišmarja, pryč. Smraďoch. Ještě jednu šici bych si klidně vzal, ať máme něco na pečení, když už to bude hořet, jo. Tak, když jsem se nějak nedostat jednoduše domů, prýma. Tam máme kapičku, si asi schovám na ráno až. Tam máme další, no, já myslím, že tady nouzí trpět nebude o ničem. Tak já postavím ohniště, peču si něco k jídlu a půjdeme spát, nebo asi spíš tady bude něco začínat, tak budovat lehce tohle. Je určitě ten na tu vodu chlapač rosy bych taky rád spíchnul, to je jasný. Tak zapálíme, hodíme tam, já ji nemám ještě zkoumanou a to je jedno. Jindy, tak zjistil jsem, že tam toho můžeme fláknout až 3 kusy něčeho, takže dobrý. No já se s váma rozloučím, workbench snad spíchnu do rána, nějaký to světlo a tak, začnu tady rozkládat a zítra se vydáme teda prozkoumat tu laborku a tak dále. Takže já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám teda začátek nový série líbil. Říkám tam fakt, je to místo nakonec mi přestalo líbit úplně a navíc, jak jste viděli, se hlína propadla teda. Nevím, jestli chtěně nebo prostě tím updatem takhle. A ptáčka teď momentálně nikde nevidím, takže se ani nemůžu rozloučit. Ale loučím se teda s váma, pokud se vám líbilo, co jste viděli, dejte like, nebo okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud tak neděláte ještě. Ať nepřijdete o spoustu dalších skvělých videí. Tak se mějte fajn a já se těším do dalšího dílu Grounded. Zdraví vás Albi z nové základny Grounded. Ahoj.